Tak ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tady nesu stromy, já jsem zapomněla a to kladivo jsem měla v inventáři, takže jsem trošku úplně pryč z toho. Cože? Aha. Tak já jedu za Alex. Au. Tak já jedu za Alex teda. Tam mám teď úkol. Cože? Asi má nějakýho koníka. A tak jsem pokácela ty stromy, já jsem zapomněla, že jsem to nenatočila, tak jsem natočila aspoň jak je nesu, no. Tak aspoň, no, to byla trošku, ten končil pomalu, takže by vás to asi nebavilo. A tady je to kousek, to mě překvapuje, ale je to dobrý. Tak co po nás bude chtít Alex, to nevím. A nevím, co bych vám už ještě řekla. Au. Taky moc mi to nejde takhle. Já jsem půl hodiny hledala kladivo, když jsem ho měla v inventáři. Takže píše se tam o Hermanovi a o Reading Hall. To je taková aréna a nevím, jestli to čtu dobře, Reading Hall nebo Reading Hall. Tak nevím. Tin Can je Alex Kůň. Aha, on se pase někde na té pláži, tak já tam jedu, tak já tam jedu a jestli tam nebude, tak bude asi v aréně, nebo já nevím. Píše se, že je na pláži tady u arény. Aha, tak to není on. Ta loď tamhle, ta tady nikdy nebyla. Au, teď nevím, jak se z toho dostanu. No tak tady není, tak já to tady přeplavu. Tak přijdu. Tady mám loď, asi... Tamhle je! Aha, já jsem slepá. Co tady děláš? Asi on... Budu mluvit s koněm? Aha, on jde za Alex. Tak jestli tam nepůjde sám, já to zkusím. Aha, tak každý se zastaví, musím ho tam vodit. On připlul touhle lodí. To nemůže běžet? On je asi moc rychlej, proto neběží. No tak pojď, ten je hezký. Ten je hajzlonkej. Ale asi takhle nevypadá normální kůň, ale je hezký. Jestli někdo hraje Starshine Legacy, tak já to budu mít, protože si to stáhnu a tam jsou takovýhle koně. Je tam Starshine, na kterým jezdí Líza. S tou budu mít někdy úkol, je to taky natočím. Pak pojedu tady ještě do Firgrove, tam mám u
tady to mám, aha, to bude nějaký, že mám jít do stájí, já nevím. Ale je to u Felicity. Jo. Docela jde rychle, to je dobrý. To mě baví, ty úkoly někoho nebaví, protože je asi neumí, já nevím, ale mě baví ty úkoly. Ale daily mě teda nebaví. A hlavně v Jarlaheim. Nevím, jestli to říkám správně, nebo jak se to říká. No, tak jedem. To mám už peněz, tady stojí 7 000, to už jsem říkala, taková bílá z Fort Pinty. Vám ji když tak ukážu. Tak pojď. Už seš u Alex. A kam teda už, jo, je to Alex. Aha, Linda je tady. Mám jet do Valedale? S koněm nebo? Aha, tak pojedeme do... Nemám tady něco vzít? Ze stájí? Ne. Já se asi portnu. Jo, já se jdu portnout do Valedale, ať to nezdelšuju. Už nám zbývá 1 minuta a nějaký vteřiny. Tak já už to asi ukončím a ten úkol v dalším díle. Tak ahoj.